Tak jo, čau, zdravím vás u prvního partu na hru Outlast. Ano, normál. You are Miles Upshur. Ano, jsem. Všichni jsme dobří angličtináři, všichni tomu rozumíme. Jdeme na to pomalu. Myslím si, že hodně lidí ví, že Outlast je v celku dobrá hra. Myslím si podle mýho názoru, co jsem viděl, pěkná graficky i dějově. Má to hlavu a patu, je hlavní. No a vlastně tak pro ty ještě, co neví, o co tam jde, tak prostě hrajete za reportéra, toho Upshura, který chce mít solo kapra, vydává se kam si do odlehlých hor v Coloradu, do blázince. No myslím si já osobně, že solo kapr se dá samozřejmě i jinak lovit, než tím, že pojedu na místo, kde nikdo není a je tam blázinec. Ale tak, pak by to nebylo ono samozřejmě. No. A vlastně ten reportér, za kterýho hrajeme, tam jede, protože mu to poslal jeden inženýr, za kterýho hrajeme v novém Outlastu, který budu natáčet, doufám. Už uvidím, že se vám to bude líbit. Ten nový Outlast se jmenuje Whistleblower. Tak doufám, že ten se vám bude líbit ode mě. Tak, zaparkujeme. Co tu máme? Protáhni ruční brzdu, zasni to, rozsviť. Ano, spisy. Ty jsou potřeba. Jistě, rozumíme. Jsme všichni dobří angličtináři. Samozřejmě, ano. Lidi, baterky. Sbírejte všude možně baterky. Choďte na ty nejblbější možný místa. Tam fakt většinou bývají. Nejdůležitější věc, baterka, kamera. Funguje, ano. Noční vidění také funguje. Tak. Tak, jdeme na to. New objective. Investigate mount. Yes. Let's do it. Otvoríme si. Tak lidi, ještě řekněte, nelíbilo se, podívejte se. Věže. Romantická budova, romantické úpatí hor, tamhle se žene bouřka, romantické lampy, úžasné. Tamhle kdo si chodí v okně. Nic romantičtějšího být přeci nemůže. Aha, vojenská auta. Tady to asi nevypadá moc dobře. Strl, ano. Žebřík. Budeme zkusit nejprve žebřík, když tak pak zkusíme dveře. A podívejme se, žebřík opravdu funguje. A že by se mi tady nějak jako dvakrát líbilo, tak to říct jako nemůžu. Si skáče. Space. Yes. To jsou melodie jak jde v Papui Nové Gvineji. Ano, zajímá mě zeměpis, správně se to uhodl. Ajaj! Co to je? Ano, Night Vision, tlačítko F. Dobře, nelíbí se mi tady, takže půjdu tudy. Co? Tak, ano. Levým tlačítkem myši. Pojďme se kouknout na to, jestli jsou nějaké baterky. Fuj, pryč, jdeme. Nic. Skulina. Tak šup do skuliny. Ano, jistě, jsem hubený, svalnatý reportér. Ano, baterka. Úžasný. Dobrý den. Ano, spisy. Víte, vy jste nějaký na to bohatý. Víte, jak se pláce elektřina tím mobilem? Teda tím telefonem. Pojďme si. Go! Dobře, nepůjdeme se podívat. Fuj. Nahoru.
Bouchá už, ne, nelíbí se mi. Teď jdeme. No, natáčí to tak. A co ty to? Fuj, pryč. Doufám, že nemůžou líst až sem. Nebo můžou? Dobře, tak nám to asi nepůjde. Čekejte, zkusíme jumpa. Nic. To vypadá, že tam je tma. Tak. Fuj. Musím tam jít nazpátek. Tak jdeme, no. Kámo, ty nemáš hlavu. Super. Lidi, oni mají lidské hlavy. Vystavené ve vitrínách. Kámo, já nechci tě ošetřovat. Ne. Co to tamhle jde? Za velikou horu masa. I kontrolor tady. Pulina. Co? Ty hajzl tlustý. Tulo. To nám to pěkně teda začíná. To nám to teda pěkně začíná. Kdo jsem? Spíš kdo jsi ty? Ukaž se? Ty vypadáš jako nějaký farář. Merciful God. A co je merciful? Neříkej mi synu, já tvůj syn totiž nejsem. Já totiž ani nejsem věřící, protože jsem co? Ateista. Tak pojď, stáváme, jsme silní, jsem přece svalnatý reportér. Spisy si bereme. Šup. Ale nemáš nějak... Dobře, nechám tě tady pracovat. Nemáš ty nějaké... Dobře, tebe tady taky nechám dělat svoji vlastní práci. Spisy se vždy hodí. Půjdeme. Na při mém štěstí nic nebude. No, tak koukneme. Nic. Ano, svět. Hi guy. Puk. Ty spíš asi nechápíš. Ahoj kluci. Kouknu se tady s vámi. Plazma. Na stěně. Od krve. Nechápu nám, to je jedno. Nechám vás dívat se na váš oblíbený seriál. Ano. A ty... Kámo, ty nemáš ruce. Jsi si okousal? To nedávají najíst? Pane bože. Co? Jste ho znásilnili. Tyže jsi mu ty ruce strkal do... Nechám vás tady. Nechci být prostý hned v první partu. Rychle jdeme dál. Nelíbí se mi tady, bojím se. Ne, tak, ano, takhle se dostavě. Dobrý den. Kartu bereme. Běžíme zpátky. Aha, tady se nedá. Jsem vlastně. Takže, ty se dívej na seriál a ty mu přestaň strkat do řitě ty svoje ohlodané ruce. Rozuměli jste? Kejvni. Dobře, podrbání beru jako ano. A teď rychle sprintíme odsud. Ajaja! Ty! Prdele. Spadni. Fuj, ne, nebudu tady. Běžím pryč. Nelíbí se mi to. Kam teď to? Kam? Já tamhle. Co má krev? Teda já jsem příznivce hororu, ale tohle... Počkej.
Jdeme na záchod. Šup na záchod. Takže. Paní uklízečka. Co je tady? Aha, pán ze zácpou. Velkou zácpu. Má tu 3 toaleťáky, nechám tě tady. Aha, co nás asi tak čeká ve 3. kabince? Naložená ruka vláku v hajzlu. Koukám, že tady velmi dbají na hygienu. Mají tady baterky? Nemají tady. Aha, a to byla ta karta. Tak uvidíme, co nám píší kamer, co nám ukazují kamerky. A náš úchylný farář, co nás osahával tam dole, když jsme spadli. Ne! Co to je? Aha, slyším nějaké. Ne, to je Tulo, toho poznáte prostě po hlase. To je Tulo. No jo, Tulo už jde. Tulo náš. Jistě, kroč si tu svou agresi, nemusíš tady vždy vyrážet jenom dveře. Jeden tučný, zlý, ošklivý. Já jsem ty. Ty seš Big Pig. Jdi už. Nechci tě ani vidět. Smrdí to je do té kabinky. Ty tučný Tulo Jacku. No nic necítíš, to jsi jedině ty. Já jsem se sice posral, protože tento je byl velmi ošklivý, ale to je jedno. Jdeme ven. Takže. Já si myslím, že na začátek by to stačilo. Aspoň do toho prvního partu. Já vám děkuju za všechny lajky, co doufám budou. Za co nejvíc kladnutí. Taky doufám, že bude. A podle těch lajků a toho uvidím snad, jestli vůbec ještě bude mít cenu, abych dělal další party. Takže zatím čau.